Dobrý večer. Tak já zápas hodnotím jako celek. Domácí, bojovný, obětavý, pak za to byli po zásluze podle mě odměnění tím výsledkem. My jsme byli zranitelní v obraném pásmu. Výsledek dlouho jsme honili, nakonec jsme teda vyrovnali. I vypracovali jsme si pár dalších šancí, ale přesto si myslím, že vidím, že tam máme jako zkušený hráče a já bych prostě čekal, že se ta zkušenost projeví víc, než se zatím v těch našich výkonech projevuje. Dobrý večer. Já myslím, že Hanzi na nás byl neposchovývavý, protože my jsme ten zápas neodehráli vůbec dobře. Až na pár světlých okamžiků jsme byli všude pomalejší, soupeř byl agresivnější, vytvářel šance. Je za stavu 2-0, když máme ten zápas ukončit a na 3-0, tak ještě postavíme se k té přesilovce, jak kdyby jsme stali na autobusové zastávce bez zájmu úplně, dostaneme na 2-1, od té doby jsme se tam v tom měli. Já na tom zápase vidím pozitivní jenom dvě věci a to je výkon Adama Brezgaly, který nás v tom zápase udržel a potom ty dva body, jinak nic, my jsme dneska neodehráli absolutně dobrý zápas.